Takže zdar lidi, já vás vítám u dalšího videjka ze hry Shakes and Fidget. A předtím jsem natočil takový let's play, kde zkoušíme podzemka a dal jsem tam božního draka s epikem, ale ještě to není na YouTube, dává se to tam, tady jak můžete vidět, dává se to tam 5%, jo. A tam máme válku šípařů. Tak to možná uvidíte a jestli se mě to nějak neskazí. Tady si dáme quest. Přesuneme se na svět 2 na Mirkovníka. Tak. Tady máme houbu. Znamenám toto. A co mám zkoušet? Tak to králíka zkusím. No tak toho vůbec. Toho ne. Tak to jsme vyhráli. To je v poho. A já nemám edik na výdrž. Nemám? Ale nevím. Naštěstí asi nemám. Tak tady to končí za 3 minuty, jak já to stopnu. Aby jsme nemuseli čekat ve videu. Tak jsme zpět, já jsem přišel na to, že quest končí a je to na světě 22. Takže si chvilku počkáme. Já se kouknu, jestli to nahrává. Jo. Tak. Dobrý. A můžete vidět, že na světě 22 už jsou 18. Je to pro vás ta postava, až budu tedy velký level, budu zkoušet hodně podzemek. A takový. Aha, já jsem chtěl zkusit smrtku až teď. To je jedno. To je jedno, nevadí. Aspoň rejnku. Jenom zazdáme. Tak ne, tak jo. Tak ne, tak jo. A tady se vylepšíme. Pardon. Ne, na nic. No toto. A ještě tady si počkáme. Točím to ráno. Hodně. Dost brzo. 8 hodin. Ptáte se asi proč? Protože jsem nemocnej, nejdu do školy. Měli jsme jít do muzea, jenže měl jsem jít do muzea se školou, jenže nejdu. A to mě naštvalo. Já jsem chtěl jet. Škoda, no. Tady na S7. A to má blbý rozptyl. Čekaj, já mám podobné věci. No, akorát výdrž. Ale to já nechci. Chci hlavně sílu. Tak, arenu pěkně, kterou nedám. No, to vím, no. Bych musel dát kryt, abych to dal. Nevadí. Třeba, ne. Co to je?
No to je jedno. A tady za 2 minuty až, to je jedno. Já to zase stopnu, to nebo. Tak, jsem zpět a nám to končí. Nebaví mě to stopávání, to je hrozný, ne, stopování. To je jedno. Je to travný. To už je fakt nebaví toto. Pořád čekat. Takhle se nudím každý den. To jsou nemocnej. Tak jsem si řekl, že aspoň natočím let's play, když mě to aj brácha, jo. No brácha jakože něco ukážu o tom na YouTube. Zkusíme podzemku. No jo, dal který to dává pořád štíty, no. Tak co z toho asi bude? Jeho výhra. Jo, nicméně chtěl bych vám poděkovat za hodně zhlédnutí. Už 9 lajků. Já vím, že je to dost málo pro některé let's playery, ale pro mě je to docela dost velký úspěch. 5 odběratelů. A to by se mohlo zvednout. Tak dělej. Tak. Dáme YouTube. To jsou blbý reklamy, to je hrozný. Kolik máme? 30%? Aha. Počkejte. Toto. Tak. 284 zhlédnutí, to je hodně dobrý. 33 komentářů, nevím kde, 4 zhlédnutí, taky nevím kde. 4 nelíbí se, to mě naštvalo. 9 líbí se, jo, dobrý, jde to. A 5 odběratelů. Nevím, jak jsou na tom, ale ještě vám ukážu kanál. Kamošů. Vlastně to točil po 7CZ a jejich brácha. Jsou dobří. No, jsou dobří. No. Tak dej jim to a natočili Epicevent, tak se určitě koukněte. Už jsem se na to koukal, dal jsem jim odběr. Protože jsou to kámoši, že jo? Ze školy. Co bych to ještě řekl? Třeba bych se mohl podívat ještě na S1. Na pásku. A za chvíli zase skončíme. To je hrozný. Vůdce pirátů. Ten se mnou bude rychle hotový. I když šanci na něho aj mám. Nebo možná ne. Kryt, no. Bych musel dát těch krytů víc. No a jak vidíte, půlku mu vybírám. To je prostě silný soupeř. A venku tady to taky nedám. Nemám elik na inteligenci a jo. Nevadí.